Tak jo lidi, dneska si předvedem takovou dráhu. Tam je ještě malá překažka možná, ale vy to nevidíte, protože to jen fotografuje úplně jako... Je to jak... No, nemůžu, je to prostě, nevím, z blázince, no. Takže tahle překážka, to už jako umím docela, jo. To jako jo, ale nevím s kamerou. Protože viděli jste, jak to dopadlo minule, no. Skoro jsem si zlomila svou ruku. Tak jo, protože jsem se soustředila na ten mobil, než na to skákání, jo, takže... A skákala jsem někam úplně nikam, no. Here goes nothing. Dobrý, mám to. Ještě tady za mini překážka. A to. Dobrý. Zkusíme ještě jednou. Takhle. Jo, tady to už to jde vidět líp. Takže jdeme. Zase, here goes nothing. Dobrý, mám to. Jsem se trošku zlízla, ale není to nic zvláštního. Tak pojď. Pojď, ještě mi překážka. Tak jo, dobrý. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, tak dejte prosím. A odběr. Jo, tak děkuju.